Když se Sergej toho dne nevracel domů a nezvedal telefon, jeho žena Ludmila se ho snažila najít nejprve pomocí telefonu, pak se ho vydala hledat do ulic. Zavolala své snaše a zjistila, že k ní nikdy nedorazil. Zeptala se všech, které oba manželé znali, jestli viděli Sergeje. Věděla, že něco není v pořádku, protože jí vždycky dal vědět, kde je a zda se neopozdí. Ludmila se obávala, že její manžel měl nehodu nebo se mu udělalo špatně, protože měl sklon brát se na sebe příliš mnoho a přepínat se. Byla frustrovaná a naštvaná, že podle ukrajinských předpisů nemohla podat hlášení o pohřešované osobě, dokud neoběhla lhůta 72 hodin. I když věděla, že jen tak neodešel, aniž by jí to řekl. Ludmila tu noc nespala a druhý den vyvěsila letáky a fotografie svého manžela po celém městě a každého, na koho narazila, zastavovala a ptala se, jestli ho neviděli. Nikdo ho neviděl, ale Ludmila se nevzdala, pročesávala ulice a hledala pomoc u rodiny a přátel, dokud neusnula vyčerpáním. Krásný den, přátelé, vítejte u nového videa a zároveň druhého dílu příběhu o dnipropetrovských maniacích. První část jsme skončili brutální vraždou Sergeje Jacenka a dnes na ní plynule navážeme. Zatímco Ludmila pátrala po svém manželovi Sergejovi, jeho vrazi pokračovali ve svém řádění. Dne 14. července se dvojice zaměřila na 45-letou Natálii Mamcharukovou, srazila jí z mopedu a poté ji odtahla do křoví, kde ji zabila kladivem. Igor a Viktor byli stále odvážnější a několik lidí je uvidělo a začali je pronásledovat, ale nepodařilo se jim je chytit. K vraždě Natálie došlo jen pár metrů od malého páru pouličních uličníků, bratra a sestry, kteří se krčili v chatrči z hadru a lepenky, kterou měli postavenou poblíž. Děti byly schopny poskytnout policii jasný popis pachatelů, který se shodoval s tím, který poskytl mladý Vadim Lachkov. Zvěsti o dvojici psychopatů na svobodě se nyní šířily městem Dněpropetrovsk. Noční kluby a restaurace v okrese a na okrajích města byly prázdné a turisté se drželi dál od průmyslového centra. Děti byly drženy uvnitř a město zamrzlo strachem. Napětí bylo o to nesnesitelnější kvůli mlčení zpráv a absenci jakýchkoliv oficiálních informací ze strany policie. Během několika následujících dnů, od 14. do 16. července, byly každý den objeveny dvě zahavené mrtvoly, každá z nich byla opakovaně udeřena do obličeje tupým nástrojem a mnoho z nich bylo pobodáno a vykucháno, když ležely na zemi. Ve většině případů zmrzačení způsobilo, že oběti byly k nepoznání. Obyvatelům města bylo jasné, že útoky provádí sérový vrah, ale mezi oběťmi nenašli žádný vzorec. Jak upozorňují odborníci, sérový vrazy téměř vždy preferují určitý typ obětí, ale tito lidé neměli nic společného. Byla to řada různých lidí, kteří se nevinně věnovali svým záležitostem, zjevně náhodně napadeni. Mezitím se v Dněpropetrovsku konal neobvyklý počet pohřbů. Matka mladému Vadimovi zakázala účastnit se vzpomínkové bohoslužby za jeho kamaráda, 13-letého Andreje Siďuka, protože byl stále traumatizován svým utrpením, ale později navštívil hrob svého kamaráda s babičkou druhého chlapce. Na mnoha pohřbech byly dva nezvaní hosté. Igor a Viktor navštěvovali bohoslužby a hroby svých obětí, aby si pořídili selfie, zdánlivě bez povšimnutí, a ukazovali zesnulé osoby prostředníček jako poslední akt ponížení a neúcty. Dne 16. července zavolali Ludmile Jacenkové, že byla spotřena motorka Dněpr, která odpovídala popisu motocyklu jeho manžela, jak leží v křoví, jako by byla opuštěná. Muž, který si toho všiml, přivedl Ludmilu a její syny na místo. Rodina, která pro sebe znamenala všechno, našla rozkládající se mrtvolu oblečenou v Sergejových šadých, úhledně vyžhlených kalhotách. Sergej Jacenko dvakrát oklamal smrt, ale na dněpropetrovské maniaky nestačil. Další vraždy následovaly v tak rychlém sledu, že v záznamech nebo novinových zprávách z té doby je k dispozici jen málo informací o jednotlivých obětech. V jednom případě byla zavražděná žena v 8. měsíci těhotenství a její plod byl vytržen z dělohy. Oběti byly vždy zranitelné, děti nebo staří lidé, postižení nebo opilí, strádající nebo slabí. Zbabělost Igora a Viktora pokračovala,
i když se z nich stali psychopati. Stále se báli kohokoliv většího a silnějšího, než byli oni. Pracovní skupina, která byla vytvořena za účelem nalezení osob odpovědných za vraždy, se rozrostla tak, že zahrnovala téměř všechny policisty v regionu. O tom, že hledají dva mladé muže, věděli díky výpovědím očitých svědků a z informací si dokázali vytvořit přesné náčrty. Přesto tuto informaci neposkytli novinám, jednak aby se vyhnuli panice a jednak v naději, že podezřelí nebudou vědět, že je policie sleduje. A to i přesto, že Igor a Viktor věděli, že byli několikrát spatřeni a dokonce nechali některé přeživší, když byli vyrušeni nebo vyděšeni a utekli. Jednou z takových přeživších byla 70-letá Lidia Mikrnyševová. Venčila své tři psy poblíž svého domu, když si všimla osob, které považovala za dva pohledné mladé muže, kteří fotografovali. Předpokládala, že si prohlížejí nedaleké nemovitosti a moc o tom dál nepřemýšlela. Když se stezka vinula křovím stranou od lidí, kteří by mohli být kolem, Igor ji udeřil ze zadu. Lidia upadla na zem v bezvědomí a Igor s Viktorem se střídali v opakovaných kopech do obličeje v naději, že se jim podaří uvolnit to, co považovali za zlaté korunky na jejich zubech. Každý brutální kop do starší dámy byl zachycen a uchován na videu, případně aby byl později nahrán na jejich oblíbenou gore stránku. Lidiny psi začaly hlasitě štěkat, což útočníky vyděsilo. Stříleli na psy gumovými projektily, dva zabili a třetího zranili. Ale utekli dřív, než mohli Lidie usmrtit. Utrpěla vážná zranění a vnitřní zranění. Její čelist byla roztříštěná a její obličej musel být znovu vybudován. Byla traumatizována a zlomená a ztratila dva ze svých chlupatých společníků, ale unikla dněpropetrovským maniakům. Ministerstvo vnitra distribuovalo do místních zastaváren policejní náčrty a seznamy ukradených věcí. Potvrdili, že v okrese skutečně dochází k vražednému řádění, které provádějí dva jinak normálně vypadající mladí muži, ale zdálo se, že jsou zločiny zmateni, jako by si nebyli jisti, co mají dělat. Tisk stále nevydal žádné oficiální prohlášení a obyvatelé průmyslové čtvrti, hlavní oblasti, kde se zločiny odehrály, slyšeli drby o šílencích na útěku, kteří v noci útočí na lidi, ale neznali žádná fakta. O to děsivější to bylo. Úředníci později uvedli, že mají více než 2000 policistů, kteří se věnují práci na řešení zločinů, zatímco široká veřejnost je stále držena v nevědomosti. Mezitím malý Vadim chodil každou noc spát, aby zůstával vzhůru tak dlouho, jak jen to šlo, protože věděl, že až ho přemůže spánek, budou ho ty obrazy pronásledovat ve snech. Každou noc se modlil, aby byli vraci dopadeni a uvězněni navždy, než přišel spánek a s ním i noční můry. Hrůzovláda Igora a Viktora náhle skončila u pokladny zastavárny 23. července 2007. Oficiální verze o tom, jak byli dopadeni, byla, že Igor a Viktor navštívili obchod, aby prodali telefon jedné ze svých obětí za částku, která se rovnala přibližně 20 americkým dolarům. Když prodavač aktivoval telefon, policie signál zachytila a spěchala na místo. Další verzí bylo, že prodavač poznal oba muže z policejních náčrtů, které kolovaly mezi zastavárnami. A ještě další verzí bylo, že policie zatkla přítele dvojice, který policii poskytl jejich jména výměnou za imunitu před trestním stíháním. Mohla to být kombinace všech těchto věcí. Příběh se v jednotlivých zprávách liší a informace od ukrajinské policie byly často protichůdné a vždy tajnůstkářské. Igor a Viktor byli na místě zatčeni a policisté byli okamžitě vysláni, aby provedli domovní prohlídku v jejich domě. Stejně jako v domě Alexandra. Když policie přijela k Viktorovi domů, byl jim na dlouhou dobu odepřen vstup, než je Viktorův otec konečně pustil do domu. Policie zkoumala věci ze šatníků podezřelých a podle vyšetřovatele, který oblečení sbíral, nebyl z věcí Igora a Viktora jediný předmět, který by byl bez krvavých skvrn. Džíny, tenisky a bundy byly zašpiněné různou intenzitou červené a hnědé. Mezi shromážděnými důkazy byla krvavá náušnice vytržená z ucha jedné z obětí, kladivo se žlutou rukojetí, které bylo použito při mnoha jejich zločinech a které se objevilo na děsivých videích, a počítačová paměťová zařízení. Igor měl tu drzost, že vystřihoval a uchovával novinové články týkající se loupeží a vražd, které spáchal on a jeho přátelé. Na nočním stolku měl také výtisk knihy Mein Kampf Adolfa Hitlera.
Jakmile byli všichni tři zatčeni, rychle se zhroutili a přiznali se ke svým zločinům, i když později vyvstaly otázky ohledně metod, které ukrajinská policie použila k získání těchto přiznání. Video, které se dostalo do tisku, ukazuje Alexandra Hanzu, jediného bez vlivných rodičů, jak je zjevně surově zbyt. Na Igorovi ani na Viktorovi nebyly žádné stopy násilí. Ve Viktorově zpovědi nahrané na video toto chlapecky vyhlížející monstrum nejprve řekne, že jednal sám, ale brzy přiznal, že byl ve společnosti Igora. Když se ho detektiv zeptal, kolik lidí zabili, Viktor odpověděl: nevím, už si nepamatuji kolik, možná 19. Pak detektiv položil otázku, která zajímala úplně každého. Proč? Zdálo se, že Viktor není schopen odpovědět. Nejprve řekl, že neví proč, a nakonec řekl, že zabíjel pro peníze. Dobrovolně však přiznal motiv svého partnera ve zločinu. Igor rád zabíjel. Když se ho detektiv zeptal, co cítí, když vraždí nevinné lidi, Igor nezaujatě odpověděl: co cítíte, když krájíte klobásu? Na konci dne se Igor a Viktor přiznali, že v předchozích 4 týdnech zabili nejméně 19 lidí. V době, kdy byla vznesena formální obvinění, byli tito tři muži obviněni z účasti na 29 různých incidentech, včetně 21 vražd a 8 dalších útoků, při nichž oběti přežily. Igor byl obviněn z 27 případů, včetně 21 vražd, 8 ozbrojených loupeží a 1 týrání zvířat. Viktor byl obviněn z 25 případů, včetně 18 vražd, 5 loupeží a 1 případu týrání zvířat. Alexander byl obviněn ze 2 případů ozbrojené loupeže z března 2007 s tím, že tvrdil, že poté se odtáhl od aktivit svých psychotických přátel. Jakmile došlo k zatčení, Ukrajinci byli pobouřeni, když slyšeli litanii zločinů, před kterými byli drženi v nevědomosti. Navzdory záplavě brutálních vražd, které byly všechny spáchány stejným způsobem, město Dněpropetrovsk nevarovalo své občany ani nevyhlásilo zákaz vycházení. I když se některé jednotlivé zločiny dostaly do místních novin, neobjevily se žádné významné zprávy o lidech, kteří byli náhodně napadeni, zavražděni a zmrzačeni sérovým vrahem. Kdyby jim to někdo řekl, většina lidí by přijala více bezpečnostních opatření. Kdyby se objevily zprávy poté, co se mladý Vadim a další svědci přihlásili, všichni by se měli na pozoru před 2 mladými muži, kteří by stáli na okraji osamělé silnice nebo se jinak chovali podezřele. Lidé byli nedůvěřiví a brzy se rozšířily další zvěsti, že policie nedopadla všechny pachatele. Konkrétně se jednalo o Danila Kozlova, blízkého přítele Viktora Sajenka ze školky. Byl známý tím, že se stýkal s Igorem a Viktorem, přičemž jeho sousedé si vzpomněli, že zelené Dejvu mnohokrát zastavilo před jeho domem a troubilo, aby se připojil k pasažérům. Byl zatčen, některé zprávy hovoří o tom, že byl zatčen za vraždy, jiné za chuligánství. I on byl synem mocného otce s dobrými konexemi a vazbami na úředníky. Kozlov věděl o činnosti trojce od začátku června, kdy se vrátili z dovolené ve vesnici Kirilovka a vzrušeně mu řekli, že zabili 2 lidi. Viděl video a fotografie jejich zločinů. Kozlov policii řekl vše, co věděl, prozradil, jak se mu chlubili, že okrádají a zabíjejí náhodné lidi a naléhali na něj, aby se k ním přidal, protože tam byla vyhlídka na vydělávání spousty peněz. Ukázali mu drahé počítačové vybavení, které všichni tři měli, o kterém tvrdili, že je odměnou za jejich zločiny. Informace, které Daniel poskytl policii spolu s výpověďmi 2 přeživších obětí, byly hlavním bodem, na kterém bylo založeno vyšetřování. Prozradil všechno, co věděl o Igorovi a Viktorovi a nikdy nebyl z ničeho obviněn, když jejich ohavné zločiny přinejmenším zatajil. Lidé se domnívali, že je docela pravděpodobné, že Daniel byl zapleten alespoň do jedné vraždy, ale kombinace jeho ochoty mluvit a jeho bohaté rodiny s dobrými konexemi znamenala, že nebyl nikdy obviněn a brzy zmizel z dohledu. Nepodložené zprávy hovořily o tom, že spáchal sebevraždu krátce poté, co poskytl své svědectví, jiní se domnívají, že byl odvezen, aby se rodinné jméno nedostalo do dalšího skandálu. Zatímco Ukrajinci a rodiny obětí zuřili, rodiče tří obviněných se kolem nich semkli.
Alexandrova svobodná matka neměla žádný vliv ani kontakty, ale rodiče Igora a Viktora použili všechny své zdroje a konexe, aby své syny osvobodili. Pevně trvali na tom, že jejich synové jsou nevinní ve všech zločinech a že jsou těmi, kdo byli obětováni za skutečné zločince, jejich moc a bohatství jim poskytly imunitu. Jejich zásah se setkal se značnou skepsí. Noviny uvedly, že rodiče Viktora Sajenka odmítali v den jeho zatčení otevřít dveře po dobu nejméně 40 minut a jedna zpráva uvedla, že sousedé slyšeli v jejich bytě dunění kanalizačního potrubí. Druhý den podle této zprávy instalatér vytahl hodinky, kazety a 3 mobilní telefony, které patřily 3 obětem vraždy. Je možné, že si tento novinář spletl jiné zprávy, které tvrdily, že se jednalo o potrubí u Alexandra Hanzy, které bylo rozebráno, aby objevili ukradený majetek. Stojí za povšimnutí, že Hanza nebyl obviněn z žádné vraždy, ale je možné, že Igor a Viktor Alexandrovi cennosti, které ukradli svým obětem, buď prodali nebo dali. Alexandrova matka novinářům řekla, že zatčení jejího syna byla chyba. Ironií je, že řekla, je to hodný chlapec, nemohl by ublížit ani kočce, natož člověku. Viktorův otec řekl, nevím, proč se můj syn k těmto obviněným přiznává, je to obyčejný kluk, myslím si, že ho musel někdo zastrašit. Tato obvinění byla vykonstruovaná. Zejména Igor byl přesvědčen, že jeho rodiče tuto situaci napraví, stejně jako ho zachránili před každým problémem, do kterého se kdy během svého života dostal. Když se ho jeho právník zeptal, zda má nějaké vzkazy pro své rodiče, odpověděl, že se mu stýská po matce a že se brzy vrátí domů. Novináři se obávali, že má pravdu, protože věděli, že jeho otec byl osobním pilotem Leonida Kučmy a zajímalo je, zda povolá bývalého ukrajinského prezidenta, aby pomohl jeho synovi. Je možné, že za normálních okolností na Ukrajině v roce 2007 by Igorova důvěra nebyla zklamaná. Peníze by byly vyplaceny, důkazy by byly ztraceny, očití svědci by zmlkli a synové mocných by byly propuštěni. V tomto případě však existovalo něco jiného, co znamenalo, že propuštění Igora a Viktora bylo politicky nemožné. Mezi věcmi, které policie našla při razích v domech chlapců, byly stovky fotografií a videí 2 mladých vrahů, kteří páchali své zločiny a arrogantně pozovali se svými oběťmi. Bylo tam vše od dlouhého videa mučení kotěte až po selfie pořízené na pohřbech s prostředničky vztyčenými směrem k rakvi. Od fotografií se psy a kočkami zavěšenými na stromech, staženými zaživa z kůže, až po fotografie s čerstvě zohavenými mrtvolami jejich lidských obětí. Na jednu fotografii někdo načmáral, slabý musí zemřít, zvítězí ten nejsilnější. Objevilo se nejméně 5 videí dokumentujících vraždy. 30-minutový film ukázal mladé psychopaty, jak se připravují a čekají na Sergeje Jacenka a pak ho vraždí a mrzačí. Otec Viktora Sajenka se nenechal odradit a trval na tom, že fotografie a záběry byly sfalšované. Novinářům řekl, že když policie provedla razie v jeho domě, našla naprosto nevinné fotografie a videa Viktora s jeho kamarádem Igorem v lese a že někdo, kdo na ně chtěl hodit vinu, vykonstruoval fotografie a videa pomocí speciálních efektů a Photoshopu. 8 minut záznamů zachycujících poslední brutální okamžiky Sergejova života se nějakým způsobem dostalo z důkazní místnosti na internet. Pro ty, kteří na to měli žaludek, nebylo pochyb o tom, že chichotající se psychopat je Igor Suprunyuk a za kamerou jeho přítel Viktor Sajenko. Odborníci se shodli na tom, že sfalšování všech nalezených záběrů by vyžadovalo tým speciálních efektů na hollywoodské úrovni a rok stříhačské práce. Rodiče chlapců však lpěli na tom, že se jedná o podvrh. Zatímco Ukrajina čekala na soud, orgány činné v trestním řízení i média se snažily zjistit motiv zabíjení. Loupež neposkytovala adekvátní vysvětlení, protože mnoho jejich obětí zjevně nemělo nic, co by stálo za to ukrást. Tuláci a mladí chlapci, kteří šli rybařit, nebyli lidé, od kterých by se obvykle očekávalo, že budou nosit cennosti. Se zveřejněním videa Sergejovy vraždy začala kolovat další teorie. Místní média uvedla, že vrazi měli v plánu zbohatnout prodejem videí s vraždami, která nahráli pro ilegální společenství s explicitními filmy. Přítelkyně jednoho z chlapců uvedla, že plánují natočit 40 samostatných videí vražd.
To potvrdil i bývalý spolužák, který tvrdil, že často slýchával, že Igor je v kontaktu s neznámým, bohatým zahraničním provozovatelem webových stránek, který si objednal 40 explicitních videí a zaplatí spoustu peněz, jakmile budou vyrobeny. Teorie, že maniaci natáčeli filmy na příkaz vyšinutého milionáře, který je platil za to, aby je prodávali stínovým postavám, byla populární a několik novinářů se pokusilo ověřit existenci této sítě. Jeden zpravodajský štáb tvrdil, že s pomocí ruského hackera našel stránku, která obsahovala stovky videí s vraždami, z nichž mnohé byly natočeny na Ukrajině. Jejich snaha však nikam nevedla a příběh byl pravděpodobně fantazí utkanou kolem videa Sergejovy vraždy, které dosáhlo virálních rozměrů na šokujících stránkách pod názvem Three Guys, One Hammer. Je třeba poznamenat, že záběry byly uveřejněny někým, kdo měl přístup k soudním záznamům, nikoli samotnými maniaky. Krátce po zatčení podstoupili tito tři mladí muži psychiatrické vyšetření, které přineslo zjištění, že všichni tři jsou příčetní a způsobilí stanout před soudem. Nicméně Igorův právník se pokusil o obhajobu nepříčetnosti a trval na tom, že jeho klient by měl být léčen, ne trestán. Igor měl babičku z otcovy strany se schizofrenií a jeho právník argumentoval tím, že Igor tuto nemoc zdědil. Právník zpochybnil psychiatrické posudky soudu a řekl, že notoricky známé zločiny znamenají, že se obžalovaným nemůže dostat spravedlivého zacházení a výsledky jsou uspěchané a zaujaté. Igor prohlásil, že je nevinný z důvodu nepříčetnosti. Proces Igorem Supruňukem, Viktorem Sajenkem a Alexandrem Hanzou začal v červnu 2008, ale byl odložen po prvním dni, kdy Igorův právník odstoupil, protože se mu nelíbilo, že soud nepřijal obhajobu jeho klienta o nepříčetnosti. Když se mu nepodařilo přesvědčit soud o Igorově dědičné schizofrenii, v případu odstoupil s odvoláním na své vlastní zdravotní důvody. Viktorovi rodiče pro změnu vyhodili jeho právníka a jeho vlastní otec se ujal obhajoby. Viktorův právník byl rád, že byl propuštěn a řekl, že příběh jeho klienta se změnil a že má pocit, že mu již nemůže poskytnout adekvátní obhajobu. Viktor pod vedením svého otce odvolal přiznání, které učinil na policejní stanici s tím, že z něj bylo vynuceno násilím a nátlakem. Případ byl odročen do doby, než se nové týmy obhajoby seznámí se spisem. Šeptalo se, že papá Sajenko zkoumá jiné metody, jak svého syna osvobodit, včetně nátlaku na nejméně jednu z přeživších obětí, aby nevypovídala. Soud byl znovu zahájen na začátku července. Tři obvinění museli být převezeni do soudní síně a zpět v neprůstřelných vestách, protože existoval velmi reálný strach, že budou napadeni buď rodinami obětí nebo širokou veřejností, která jimi hluboce opovrhovala. Byli zavřeni do klece jako divoká zvířata, odkud mohli sledovat dění v soudní síni. Igorovi a Viktorovi byl umožněn přístup k rodičům, kteří tvořili součást jejich obhájců, ale Alexandrově matce byl odepřen jakýkoliv kontakt se synem. 10 právníků zastupovalo 29 rodinných příslušníků obětí, kteří by měli nárok na odškodnění za tyto zločiny. Důkazy obžaloby zahrnovaly výpovědi očitých svědků, mnoho předmětů patřících obětem, které byly nalezeny v domech obžalovaných, a důkazy DNA, které z více než 99% přesností potvrdily zapojení obviněných do vražd. Nejpřesvědčivějším důkazem však byly fotografie a videa, které předložili sami podezřelí. Soud měl v pohotovosti psychologa, když byly tyto důkazy předkládány a přehrávány a byl hojně využíván. V neúprostném průvodu poražených, roztrhaných zvířat a rozdrcených hlav obětí kladivem vyběhlo ze soudní síně několik vzlikajících lidí, rozrušených tváří v tvář takové krutosti. Videa mučení bílého kotěte a vražda Sergeje Jacenka a dalších byly k velkému zármutku rodin obětí přehrány v plném rozsahu. Starší Lídia Mikrinišová sledovala, jaký chichotající se zbabělci znovu a znovu zuřivě kopou do obličeje, zatímco ležela na zemi a v pozadí štěkali její psy. Jen zabijáci klidně hleděli spoza mříží na televizní obrazovku, občas si vyměnili pohledy a ušklíbli se na sebe. Když však přišel čas, aby byli vyslýcháni ohledně videí, popřeli, že by se na nich podíleli a řekli, že na záběrech nikoho nepoznali,
navzdory mnoha záběrům, na kterých se dívali zblízka do kamery. Soudci se nelíbilo, že si z něj mladíci dělali hlupáka a rozhořčeně odpověděl: Nejste slepí. Tým obhájců Igora a Viktora vyzkoušel všechny možné taktiky, od vyhození fotografií a videí z důkazů, protože byly získány nesprávnou prohlídkou, až po masivní konspirační kamufláž, která měla ochránit skutečné viníky, o kterých tvrdili, že jsou bohatí a slavní. Tvrdili, že přiznání byla získána mučením, i když pouze Alexandr vykazoval známky bití. Když na ně přišla řada, aby svědčili, dněpropetrovští maniaci se obrátili proti sobě. Podle papá Sáňka byl Viktor sám obětí, vyděšený psychotickým Igorem, který ho donutil k účasti na vraždění. Tvrdil, že trpí jakýmsi stockholmským syndromem a stále rostoucí psychickou závislostí na Igorovi, která pramení ze strachu, který v něm záhadný mladší chlapec zbuzoval ještě předtím, než se stali teenagery. Viktor tvrdil, že mu Igor přímo i implicitně vyhrožoval násilím a že ho přesvědčil, že se postará o to, aby veškerá vina padla na Viktora, pokud by byli někdy dopadeni. Alexandrova obhajoba spočívala v tom, že se před vražedným řáděním podílel pouze na jedné loupeži, ke které se přiznal, tvrdil, že neměl tušení, čeho jsou Igor a Viktor schopni, a kdyby to věděl, nepřiblížil by se k ním, ani kdyby na něj mířila zbraň. Igor byl během procesu obecně sticha, i když se zdálo, že si užívá přehrávání svých činů na videu. Jeho matka byla součástí týmu obhajoby a rodiny obětí později uvedly, že se cítili zastrašeni jejím chladným, upřeným pohledem a naprostým nedostatkem soucitu, když mluvili. Jediné, s čím obžaloba nedokázala přijít, byl motiv. Nedostatek motivace spolu s extrémní krutostí učinil tento případ jedinečným. Uznali, že zisk z loupeže není jejich cílem, vzhledem k množství obětí, které neměly peníze ani žádné cennosti. Zvěsti o vytváření videí určených k prodeji na trhu s explicitními videi nebyly vůbec řešeny, což vedlo k mnoho lidí k přesvědčení, že šlo o zástěrku pro bohaté a mocné jedince, kteří si záběry objednali. Nakonec se obžaloba rozhodla pro ten nejhorší možný motiv. Igor a Viktor mučili a zabíjeli lidi jen pro vzrušení a natáčeli své činy, aby měli památky, na které se mohou zpětně podívat a těšit se z nich ve stáří. Na 11. února 2009 soud shledal Igora Supryňuka a Viktora Sáňka vinnými ze všech obvinění z úkladných vražd, loupeží a týrání zvířat. Igor byl shledán vinným z 21 vražd a Viktor z 18. Oba dostali doživotní tresty, proti kterým se okamžitě odvolali, ale později téhož roku je potvrdil nejvyšší soud. Alexandr byl shledán vinným z loupeže a odsouzen k 9 letům vězení. Neodvolal se. Ani po skončení procesu nebyli obyvatelé Dněpropetrovsku spokojeni. Domnívali se, že při vyšetřování došlo k nesrovnalostem, nekompetentnosti a ututlávání. Zůstali naštvaní, že úřady včas nezveřejnili, že v jejich městě řádí sériový vrazy. Ale ze všeho nejvíc chtěli lidé vědět, jak tato monstra vznikla. Měli bohatství, privilegia a rodiče, kteří je milovali. Nic jim nechybělo, ale už na základní škole se v nich očividně něco velmi pokazilo. Mnozí z toho obviňovali stále tolerantnější společnost spolu s pracujícími rodiči, kteří jsou příliš zaneprázdněni na to, aby si všímali, co jejich děti dělají. Moderní život diktoval, že dětem se nedostává lásky a pozornosti, potřebné pro zdravou výchovu, a rodiče si nemohou všimnout, kdy se jejich děti dostanou do špatné party. Děti byly ponechány bez dozoru na počítačích a bylo jim dovoleno prohlížet si materiály, které znecitlivěly vůči násilí. Hráli videohry, ve kterých mohly být postavy smrtelně zraněny, ale v zápětí byly zpět na nohou a pohybovali se, jako by se nic nestalo. Nikdo nemohl uvěřit, že jejich rodiče byli v blaženém nevědomí toho, co Igor s Viktorem chystají. Byli obviňováni z toho, že rozmazlují své chlapce a zavírají oči před jejich prohřešky a krví potřísněným oblečením, elektronikou a šperky, které se u nich náhle objevily, a nechali je volně pobíhat po venku, zatímco se věnovali své důležité práci. Když matka Jeleny Šramové oslovila Igorovu matku, ta se jí údajně podívala přímo do očí a řekla: Možná byla vaše dcera předurčena k smrti. Truchlící matka později novinářům řekla: Kdyby to bylo na mě, roztrhala bych je na kusy.
ale justice mi to nedovolí. Matka bývalého vojáka Jegora Nechvoloda zaznamenala podobně chladnou reakci Igorovy matky, o které řekla: žádná práce nemůže být pro vaše dítě omluvou pro duševní ignoraci. Jak byste mohli necítit změny nálad dětí, nevidět deformaci jejich zájmů, nevěnovat pozornost zcela zakrváceným šatům? Jak jste se mohli nepodívat pod postel, kde byly uloženy vražedné nástroje, a nevšimnout se cizích věcí, které se náhle objevily ve vašem domě, nebo toho, že se tam objevily zbraně a kulky? Znepokojivé je, že dněpropetrovští maniaci získali mezi mnoha mladými lidmi status celebrit. Bylo slyšet, jak se teenageři chlubí, že chodí do stejné školy jako dvojice. V roce 2011 napodobitelé vrahů uvedli Igora a Viktora jako svou inspiraci, když v Rusku zabili 6 lidí, přičemž jako zbraň použili kladiva. Podle ukrajinských zpráv byl v dubnu 2019 Alexander Hanza propuštěn z vězení, v té době mu bylo 31 let, byl ženatý a měl 2 děti. Podle zpráv byl Igor umístěn do vazební věznice Dněpropetrovsk a Viktor do věznice Krivoj Rog, kde si odpikávají to, co doufejme skutečně bude do životí. Dněpropetrovští maniaci zničili mnohem více životů než jen 21 známým obětem jejich vražd. Vadim Lachkov byl celý život traumatizován, protože byl vystaven hrůzám, ze kterých by žádný 14-letý chlapec nemohl vyváznout bez úhony. Andrejova babička dál nosila pouze černou a navštěvovala jeho hrob, přejít si mladého chlapce vrátit k životu, a Vadim s ní také někdy chodil na hřbitov. Nosil svému kamarádovi polní květiny a také mu řekl, že maniaci byli chyceni. Natália Ilčenková bydlela tak blízko místa vraždy své dcery, že kolem něj musela projíždět téměř každý den. Vždy se pomodlila za svou dceru, ale necítila nic než nenávist k jejím vrahům. Novinářům řekla, cituji, nemůžete je ani nazývat zvířaty, protože zvířata zabíjejí v sebeobraně, instinktivně nebo když cítí nebezpečí. Oni to dělali jen pro radost. Zabíjeli lidi pro zábavu. Po jejich řádění zůstali sirotci, kteří musí žít s prarodiči, rodiče, kteří se nikdy nevzpamatovali ze ztráty svého dítěte, přeživší, kteří už nikdy nemohli spát. Ale nejhorší ze všeho je, že rodina Sergeje Jacenka musí žít s vědomím, že video s jeho mučením a vraždou je stále sdíleno po celém světě jako forma zábavy. Vstoupilo do internetového folkloru jako ultimátní test lidského chtíče k násilí a krveprolití. V roce 2012 bylo na Gore stránky nahráno nové video s tvrzením, že je to nejodpornější video, které se kdy dostalo na internet. Video se jmenovalo One Lunatic, One Ice Pick, tedy jeden šílenec, jeden sekáček na led, jako podsta dnes již nechvalně známému videu Three Guys, One Hammer, a zobrazovalo rozčtvrcení mladého muže, studenta Lin Yuna. Sám vrah, bývalá gay pornohvězda ve věku 20 let jménem Luca Magnota, video nahrál, stejně jako maniaci i Luca začínal s kuťaty, zveřejňoval klipy, na kterých mučil drobná zvířátka různými způsoby a užíval si proslulosti, kterou mu nahrávky vysloužily, i když byl za své činy téměř všeobecně zatracován. Luca toužil po pozornosti a vražda a rozčtvrcení bylo jeho pokusem vytlačit Three Guys One Hammer z jeho pozice nejkrvavějšího internetového videa všech dob. Ve své cestě za slávou zašel ještě o krok dál, když poslal kusy těla Lin Yuna místním politikům a základní škole. Toto odporné konkurenční video si vysloužilo tisíce stažení a vášnivou debatu o tom, které ze dvou videí je to úplně nejhorší. Tyto dva klipy se staly nejoblíbenějšími volbami pro reakční videa, šílenství, kdy lidé natáčejí ostatní nebo někdy i sebe při sledování notoricky známých videí, jen aby zachytili jejich reakci a sami sbírali slédnutí. Ve videu One Lunatic, One Ice Pick Magnota setne hlavu a rozčtvrtí Lin Yuna, sodomizuje jeho bezhlavé torzo a donutí štěně, aby hodovalo na jeho ostatcích. Navzdory jeho úsilí se Three Guys One Hammer ukázalo jako nejvíce nekoukatelné, protože Sergej je po celou dobu svého utrpení zjevně naživu a pro mnoho lidí je zvuk více znepokojující než video. One Lunatic, One Ice Pick začíná poté, co již byla vražda provedena, samotné zabíjení není zachyceno. Zajímavou zvláštností lidské povahy je, že více lidí tvrdí, že jsou znechuceni lukovými videí s mučením koťat, než znesvěcením mrtvoly Lin Yuna.
Stejně tak ti, kteří se mohou dívat na vraždu Sergeje, nemohou snést zdlouhavé mučení koťete přibitého na krucifix. Mnoho lidí, tak jako to udělala Caitlin Moran na začátku této dvoudílné série, kliká na taková videa, aniž by tušili, o čem jsou, a navždy si přejí, aby to neudělali. Pro některé lidi, kteří záměrně vyhledávají gore videa, je Three Guys One Hammer tím, které překračuje hranici, nutí je přehodnotit své zábavní návyky a možná se vzdát hledání explicitních videí. Ale podívejte se na kteroukoliv ze stovek šokujících stránek, které toto video zobrazují, a některé komentáře vás přimějí zatratit celé lidstvo. Někteří jsou zjevní trolové, kteří jen loví nějakou reakci, jako divák, který napsal: přišlo mi to zábavné, miluji zvuky, které oběť vydává, když se naposledy nadechuje. Když jsem to poprvé uviděl, ejakuloval jsem po celé klávesnici. Jiní ukazují mrazivý nedostatek empatie, který může být příznačný pro naši dobu. Cituji: myslím si, že tohle video je zvrácené, ale mě to nevadí. Je to jen zábava. Proč by tu jinak někdo byl, kdyby mu tento typ videa nepřipadal zábavný? Hrdý, statečný Sergej Jacenko, věrný manžel, milující otec, milující dědeček, milovaný pro svou štědrost a laskavost, zanechal nepředstavitelný odkaz. Navždy bude znám jako anonymní oběť z videa Three Guys One Hammer. A tím dnes skončíme tuhle naprosto zvrácenou dvoudílnou sérii o dněpropetrovských maniacích. Pokud jste doposlouchali až do konce, tak klobouk dolů před vaším žaludkem, ale prosím vás, to video si nehledejte. Nedělejte to. Myslím, že byste toho jen litovali, a navíc si to ten nebohý muž, který si před svou smrtí prošel nepředstavitelným utrpením, fakt nezaslouží. Neměl by sloužit zvráceným zájmům lidí po celém světě. Nebojte se ulevit si v komentářích pod videem, dejte mi vědět, co si o těchto dvou psychopatech myslíte. Dejte video like, pokud se vám líbilo. Sdílejte video, pokud si myslíte, že stojí za sdílení. A pokud jste tu nový, nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Díky, že jste poslouchali, a brzy se vám ozvu s dalším videem. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Ciao.